Pod pojmem vyhloubení se v zubní medicíně rozumí instrumentální příprava kořenového kanálu pro kořenový čep. Každá nástavba zubu, například korunka, potřebuje určitou retenci. Zůstalo-li však ze zubu docela málo, pak se dá dodatečné držení získat pomocí kořenového čepu. K vyrobení a upevnění takového čepu se musí kořenový kanál nejprve vyhloubit. Vidíte vyhloubení kořene zubu u pacienta, který obdrží protézu, která bude na kořenu upevněna speciálními čepičkami. Kořen se nejdříve vyplní speciální hmotou, hovoříme o ošetření kořene. Po vytvrdnutí této výplně, zde růžová hmota, což trvá zpravidla 24 hodin, se část výplně opět odstraní, vyhloubí. Nyní se provede otisk a technikovi se pomocí černých háčků předají údaje o poloze a tvaru vyhloubení. U dalšího sezení se zacementují kořenové čepičky, které na základě kořenových čepů mají optimální retenci. Nakonec se přizpůsobí protéza, u které se její držení díky kořenovým čepičkám zřetelně zlepšilo.